ve 21:19 nám přistál vzkaz. Držíme palce vám všem, ať se táta uzdraví, klukům přejeme, aby měli tátu, který je všechno naučí a bude tu pro ně co nejdéle. Mamince přejeme spoustu síly, zázraky se dějí. Musím říct, že zázraky se opravdu dějí, protože člověk, který mi napsal tady tenhle vzkaz, mi poslal na sbírku 200 000 korun ze svýho. Co na to říct? Děkuju a strašně rád bych si s vámi, pane Miroslave Eš, alespoň podal ruku. Nebo vám aspoň uvařil kafe, protože tohle je fakt super dar.